Čau, dneska si rozebereme trailer na 7. řadu hry o trůny, který jsme právě teďka dokoukali. Třikrát, takže z toho můžete asi usloužit, že se nám to docela líbilo. Jakože každý trailer se nám líbil na hru o trůny, ale myslím si, že tohle ten je takový asi zatím nejvíc epický z nich. Já si myslím, že ty ostatní neukázali skoro nic a tady se rozhodli na to vymychlili spoustu nových informací, spoustu nových záběrů. A ty si říkáš, že vlastně ti ukázali strašně moc, ale zároveň ti ukázali takové věci, že to bys chtěl prostě okamžitě vidět. Jo. A já nevím, jak jako vydržíme čekat až do 16. července prostě. Jako už jsme to tady vydrželi, už dobře za náma, že jo. Takže čekání jako pořád tady je to nějaký, dlouhý, ale... Ne, jako není to tak hrozný, jak jsem čekal třeba, jo, že to docela uteklo, ale když si vzpomenu, když vlastně oznámili poprvé, že se to posunul na léto, jak se to bylo všichni úplně hojizno, zoufalí, tak si myslím, že se to na samko nakonec docela jako zvládli a je to v pohodě. No. Ale teď se ti to vrátilo, protože ten trailer ukazuje takový epický scén, oni nějaký ani nejsou tak epický, jako samozřejmě je tam pár bitev a prostě si říkáš, že to je strašně monumentální, vypadá to jak nějaký strašně drahý film, nějaký blockbuster. A zároveň tam jsou, jde o to, že se vrátily ty postavy, víš, tam záběr vlastně na všechny důležité postavy, které nám co možností zbyly v celé té hře o trůny. Každý tam má dost prostoru, nebo se tam aspoň na chvilku objeví. A já si myslím, že takovýhle prostě, když se tě to vrátí do té nálady, prostě cítíš, jaký jsi měl feeling u té minulý řady, tak si říkáš, to prostě to je hrozný, je zajímavé to je. Jako jo, já si hlavně myslím, že oni to udělali strašně dobře v tom, že právě ukázali jakoby zároveň dost věcí a zároveň tím nic neřekli. Jo, že tam není nic, co je provařili třeba, jako co jsme se to bavili, jako v tom Spider-Manovi třeba, kde vlastně provařili nějaké důležité scény. Tak tady jako jsou třeba taky důležitý, ale dejte z nich nějakou část jenom a máš to ten dobrý pocit, jako fakt, že jsi natěšený a zároveň nevíš, co o tom máš čekat a myslím si, že takhle by měl vypadat správný trailer, který tě dokáže nalákat a zároveň ti nic neřekne. Já si myslím, že i ten trailer tak bojový, že fakt, když to má jenom 7 dílů, ta série oproti 10, které byly předtím, že to bude hodně navuštěný tou akcí a oni si můžou dovolit tam propálit fakt hodně věcí. No, jako. A samozřejmě ten epický fight na konci, ten prostě záběr na obrovskou vlnu vojáků s tím obřím drakem, který zase trošku povinnost, tak si myslím, že tohle bude fakt jako finále té sezóny, ale zároveň to je fakt jenom záběr, je to kousíček a nevadí ti, že jsi to viděl. Ale zároveň si říkáš, že tohle bude velký, to bude prostě maso. Jako bude, no, a jakoby, abychom to ještě řekli, tak těch záběrů na ty bitvy, nebo menší, větší, tak je tam poměrně dost. Ale stejně si myslím, že je to třeba třetina z nich, co tam bude a hlavně je to úplně, to bude v úplně měřítku ještě, co tam přijde, jako to bude určitě hroznej nářez. A pokud jste fanoušci jako my, tak se rozhodně ten trailer prostě napřed normálně. A pak si to fakt stopujte třeba po záběru, protože jsme tam fakt objevili různé věci, které jak to bylo rychle střížené, jak jsme z toho nevšimli. Ale fakt mě zaujíval ten záběr, kde Snow dává přes držku Baelishovi, nebo tam chytne pod krkem. Jako nevíš kontext, ale říkáš si konečně jsou jakoby proti sobě, nebo prostě se nějak jako to tam je proti ním. A říkáš si, že tohle může být jako docela zajímavý. Jo. Nebo jak to jako dopadne, jestli fakt si jeden z nich umře, což jako Snow asi ne po druhý, ale jo. Prostě může to něco vyrcholit a takových záběrů je tam víc podle mě. Jo, akorát ještě bych chtěl říct, že to ano, že to je takový hodně rychle sestřílený, jak jsi říkal. A že třeba poprvé mě přišlo, že nejdřív teda jde John, potom Baelish, a pak mi to přišlo naopak právě. Že vlastně Baelish tam chytil nějak Johna. Ale jako museli jsme se na to podívat jako trošku. Jo, no, je ten záběr. Je to fakt, je tam to, těch informací je tam strašné množství. A některý jsou tam fakt na zlom, jako úplně vteřiny. A vy to třeba postřenete tím okem a i když to stopnete, tak to v tom hned nevidíte, jo, jako třeba jsme tam vlastně viděli tu jednu scénu, kde se tam líbají nějaký ty dvě ženský a můžeme říct, že jsme poznali tu jednu, což je ta Oberynova? Jo, je to taky Oberynova. Manželka. Tak Oberynova manželka to je a vlastně a sestra toho zavražděného vládce, že jo? Jo. Což jste viděli předtím, toho rodu Martellů. Jo, přesně tak. No. A taky se mi líbí, že tam konečně vidíš to, že Khaleesi už je prostě na pevnině. Že prostě... Promiň, já tě jenom opravím, to je ta Daenerys. Jo, já jsem si to spat. Jako je to ta samá osoba, ale... To jsi vlastně zadělali, to si platí. Mě to taky vždycky nevím říkat Khaleesi, ale... Tak prostě Daenerys. Abychom to uvedli na prvou víru jako vždycky. Je, podle mě je tam znatelný, že na železných ostrovech běží tam Tyrion, já takový útesu a poznáš z toho, že to jsou železné ostrovy, protože podle mě záběry už v té sérii byly. Jako já si třeba nejsem jistý. Já si myslím, že to tak je, ale nevím, je to možný, no, jako. Nevím, co je třeba záběr, když je tam Daenerys a vstupuje k tomu hradu, kde vidíš znak Targaryenu, tak jasný. Já jsem se o tom bavil se Šimonem, že
Tam je nějaký ten hrad u té vstupní brány. Který tady vidíte? Je tam poznat, že je tam ten znak Targaryenu. A napravo od brány je velká dračí hlava, takže no. Jasně, že to je nějaký bývalý hrad Targaryenu, ale kde se přesně nachází to. A my jsme právě řešili, jestli to je třeba ten samý ostrov, kde jste vlastně viděli poprvé Dany ještě s jejím bratrem. A to jsme jako si dospěli k tomu, že to ten ostrov není, protože tam žádný takový hrad nebyl, nebo to aspoň teda nevypadalo tak. Takže to vlastně občas mění, oni fakt občas mění takové jako je to možný, lokace, no, ale je dost možný, že to právě nová lokace úplně. Což by bylo hrozně fajn, protože jsme se o tom taky bavili, jsme někde četli, že oni mají nějaký ten svůj ostrov nebo nějaký to své území, který potřeboval dřív těm Targaryenům a třeba jako bylo by logické, právě. Bylo by logické, že se tam vrátil, ale pak vidět, že sedí na nějakým trůnu a no. Fakt vypadá, že to je prostě nějak v tom hradě těch Targaryenů, kam vlastně vstupoval. Což vypadá taky hustě, protože tam vlastně máš, jak sedí Snow na tom Castle Black, pak tam máš jo Daenerys, která sedí na tomhle, a pak tam máš jo ten super trůn, kde sedí právě Cersei. Já jsem to s mám neřekl, jo, fakt mi to malo vypadá. Tejmen zase najednou. No jasný, jo. A ještě já bych chtěl třeba vypíchnout ty bitvy, které jsou tam ukázané, nebo bitvy, anebo nějaký třeba rovačky někde v nějakém tom hradě, nebo něco takového. Tak já jsem tam zpozoroval takový tři hlavní, s tím, že ta jedna, ta menší, tak ta je někde proti Lannisterům, a jsou to teda vojáci Lannisterů proti vojákům Dany. A to je u Lannisterů na nějakém tom hradě, nevím přesně kde, to není moc poznat. Tak to je taková menší, ale myslím si, že tam budou asi dobrý záběry z těch chodbiček různých toho hradu, že to vypadalo hodně dobře. Je to zase trošku změna, protože takové záběry dřív v týře o trůny nebyly vůbec a to mi přijde celé. Jakoby moc ne, možná jenom u týdeny někdy to tam bylo, když ještě bylo v tom, jak se jmenoval to město, Meereen, v tom Meereenu jak bylo, tak tam byly občas na ty chodbičky takový záběry, když jí třeba chtěl někdo napadnout. Ale tohle, jako jak říkáš, tak je to takový, no ne, jako inovativní to úplně ne, ale jakoby, že to tam moc nebylo ještě. Takže to se mi líbilo. A pak tam ještě můžeme vidět teda tu jednu hlavní, tu na konci, kde se vlastně ženou do Trakové ve společnosti, jak vypíchnul Šimon z té ukázky, ve společnosti Baelishe vlastně a Sansy. To jsme museli udělat podle koní, no, protože ty bílý koně se objevily v té bitvě Bastardů vlastně ke konci šesté série. A je vidět, že to jsou přesně ty koně, takže už jsou vlastně spolčený. Jako, můžeme tady tvrdit, nebudeme říkat blbosti, ale prostě už dlouho se ví, že vlastně Daenerys se chce spojit se Snowem. A tady je podle mě první záběr toho, který to potvrzuje, protože se to dá nějakým způsobem doložit. Hlavně do Drakové bílý koně neměli a kde jinde by je vzali, když jsou úplně stejný jako právě z toho, od toho Baelishe. Takže je to docela možný a bych řekl, že i dost pravděpodobný, že už já myslím, že tím se nám vlastně trošku potvrzuje ta teorie, ale nemůžeme to říct jako napevno, jenom takový náš odhad. A nechme se nám teda neprozradilo něco, tako, co jste nevěděli, ale tak většina těch fandů to ví, tohle, takže doufáme, že ne. A hlavně to neznamená, že to tak je, my jenom říkám, že to tak může být. Jo, takový odhad prostě. No a ještě abych to teda dokončil, tak tam je tohle ta velká scéna, kde vlastně můžeme vidět zase toho poporostlýho draka, který jako už trošku nabírá rozměru jako takovej šmak na druhou, jako když jste viděli Hobita. Završení monumentálního traveru monumentálním drakem. Jako, mě by zajímalo, aby vypadat ty poslední série, tyjo. To jako, to bude docela kousek asi. No celkově ty bitvy v poslední série, jestli fakt jako se to odehráme za tou zdí, tak prostě to bude drsně. Bude to, ano, to potom se pobavím ještě jindy, ale abych to teda úplně dokončil, pak se posuneme dál. Tak tam byla ještě vlastně jedna bitva, která tam není moc zřetelná a bude se odehrávat v noci, z toho, co jsme viděli. A nejdřív tam můžeme vidět úplně první záběr, jak tam jakoby plujou po vodě nějaký lodě. A já jsem teda usoudil, že jsou to lodě od Dany. Určitě. Protože mě přišlo, že tam na té jednej sedí drak. A že tam má ty křídla vidět, no to tam není, to tam moc dobře vidět, ale jako mi to tak přišlo. No a pak tam vlastně vidíme další nějaký záběr, kde na tu loď skáčou z nějaký lodi, s nějakýma pochodníma. Nevím pořádně, kdo to je, já jsem to neviděl, Šimon říkal, že to možná do Trakové. Já si myslím, že podle mečů jsem to jako nějak tak... Jo, já jsem to moc zaregistroval, ale těžko říct, každopádně to bylo zajímavé. A pak jsme tam viděli, jo, že někdo tam někoho jakoby schodil pod vodu do toho moře a nad tím prošlehnul plamen, takže asi ta bitva bude odehrávat někde na moři a v noci, takže to bude hodně zajímavý. Nebo to taky může být krvavou přístaviště nějaká strategická nějaká věc. To by klidně ono, ale přijde mi to zajímavý v tom, že naposled jsme takovouhle bitvu viděli asi v druhé sérii, myslím. Jo. Někde u té rudé bašty, že jo, kde vlastně tam podpálili jakoby to moře, tomu zátoku.
Takže to bude takový zase takový repete, ale tam to bylo příjemný hodně. Mně se právě líbí na tom traileru, že fakt ty záběry tak na tebe působí takovým jako invenčním dojmem, že to není furt dokola to samý, ne. A že se snaží to udělat prostě nějaký zajímavější, nebo prostě, že si říkáš, takovou věc jsem ještě nevěděl, fakt to chci vědět hned teď. A právě je to o to horší, že prostě musí si počkat. Jo, ale je to takový jako víc i napínavý, že třeba minule mě přišlo, že tam hrozně provařilo ty bílý chodce a tady na ně není ani jeden záběr. I když tam jsou záběry jakoby za zdí nebo někde v tom okolí. No je vidět ke konci traileru, jak Snow utíká před něčím, je za zdí a běží zpátky do Černého hradu. S nějakou partou tam běží? Zase s těma divokýma a prostě si říkáš, před čím asi utíkají, a to taky může být v rámci možností ke konci, že fakt se přibližuje ta armáda bílých chodců fakt k tomu království a může to prostě skončit různě. Protože na konci tam, úplně na konci toho traileru vlastně Jon Snow říká, že ta velká bitva se teda, nebo je tady, myslím, že říká, že je tady nebo se blíží, myslím, že asi je tady. Rozhodně nemyslí tu bitvu, kde vidíme obřího draka a spoustu draků, právě myslím něco jiného. A myslím si, já možná budu zase říkat něco, co není pravda, ale to, co jsem já slyšel, tak tahle ta série má končit právě tím, že bílí chodci přejdou hranice té zdi, no. Že ji nějakým způsobem buď zboří, nebo prostě se přes ní dostanou, jo. A ocitnou se prostě na půdě království. No. A potom je tam třeba ještě jedna scéna, kde vlastně oni tam jsou prostě někde asi taky za zdí. Víš, pamatáš to, jak je tam, že tam jsou prostě na sněhu, je tam ta bouře hrozná, jsou tam v tom kolečku zastoupení a vlastně čekají, co přijde, že jo, takže to za sebou samozřejmě chodci kdo jiný. Ale fakt se mi na tom líbí, jak vás to napne tím, jak tam nejsou vůbec vidět, což předtím propálili, že jo. Já to mám strašně rád, když vlastně neukážou nic, ale srší z toho napětí, když vůbec nevíš, co jako přijde, vůbec nevíš, co tam bude dít, že? Jako to můžeme říct, že tohle je úplně luxusní řemeslná práce, co se týče toho traileru. Že to je něco podobně jako Dunkirk, to jsme se o tom bavili, že tam nám taky jako moc toho neukázali. Ale tam není to strašně bylo. Mě to dělá i ta hudba, která je tady fakt dobře zvolená a ještě se mi líbí ty voiceovery těch hlavních postav, vlastně těch tří, jako je Snow, Daenerys a Cersei, že tam právě mluví takovým jako epickým hlasem a říkáš si, co prostě přijde a vyvrcholí to tím, jak Snow řekne, že ta velká bitva teprve přijde, což je nám na zemi spíš na úplně poslední sérii než na tuhle. Jo, no. Ale mi to třeba vypadalo tam jako, že oni fakt zdrhají a fakt jsou v hajzlu, jako. Vypadali. Jako, že to nebylo jako... Snow tam vypadá mnohem víc háj, než když znovu ožil, jako. No, jako že se mu stalo něco příšerného. A těžko říct, co tam bude. Ale třeba, co se mi líbilo, takže tam ukázali několikrát Ariu, asi ve dvou nebo ve třech záběrech, ale od tý vůbec nevíš, co to jako má znamenat, nebo kde se vlastně ocitá. Ale vypadá, jako by byla místama zazní, což možná není, ale bylo, že spíš jako... živoří v tom lese, než že bys fakt za ním jela, jako možná to tak dělali jenom ty záběry. Viděl jsi to podle mě z toho, jak tam ona dejchla a jak tam měla tu pár před tou pusou, právě. Tak se podle mě blíží k té jezdi, nebo aspoň tak, jak jsem to vyložil já. A já se na tuhle linku taky strašně těším, protože Arya sama někde v divočině, jak naráží to prostě chceš, na nějaký překážky, to chceš prostě, jako to bude hrozná řežba, si myslím. A pak samozřejmě, jak tam bylo ještě, jak už jsme zmiňovali, že tam je Bailey, že tam má nějakou tu šarvátku se Snowem, s Johnem, tak se mi tam právě líbí, že fakt zase tam jde nějaký to svý intrikářství, jako už na konci to, právě té šestky. Jo. A že prostě taky může vyvrcholit v konec jednoho nebo druhého. No. Prostě to, já věřím tomu, že Maliček v tuhle sérii umře, když ho mám strašně rád, ale já myslím si, že to k tomu spěje. No. Ale bylo by to epický takový taky, no, by ho nějak jako zabili, eliminovali ho nějak, jako, možná, že třeba Sansa ho sama eliminuje, protože že to takový na hraně, že ho ten pořád, to stání zkoušet. Ale Sansa sama o sobě se mi zdá jako taková docela už zbytečná postava, už jako dlouho, další dobu ještě taková jako zbytečnější, takže to bych upřela, ona místo byl, že tak byl radši, ale říkám, co je takový pravděpodobný, no. Jakoby, no. A třeba tu tý... v tom traileru vůbec neukázali Varysa, který by tu měl být taky, takže jako nějaký, my jsme říkali, že pár postav tady ukázali, ale samozřejmě ne všechny. Toho, jak se jmenuje, Greyjoy tam ukázali v jednom záběru, kde je nějakýho ohně, což... A ještě teďka mě napadlo, že oni třeba vůbec neukázali z těch, jsou to ty železné ostrovy? Jo. Jak tam je ten, jak jsi teďka říkal, jak se jmenuje? Greyjoy a ta jeho sestra, tak to vlastně neukázali s nima nic. Jakože by byli na tom, na těch železných ostrovech? No, taky bude tam záběr na toho Greyjoy, ale jako jinak tam fakt není nic. No vypadá, jako by byl nějakýho velkýho krbu, no tak co si znamená? No, to je ono, ale tak nevím, no. Ale samozřejmě on připlul, že jo, z Daenerys, protože on
byl za ní v tom Irénu a tam se spolu vydali právě na ty železní ostrovy, což je tam ten záběr na Tyrion, jak jsme říkali na začátku. A je to vlastně jediné místo ve Westerosu, kde nerostou žádný stromy, tudíž můžeme usoudit podle toho, že Tyrion je vážně na těch železných ostrovech. A je to logický, protože pokud se spolučili s někým ze železných ostrovů, tak první místo, kde vlastně naberou další lidi, nebo se budou snažit s někým spojit, tak je právě tady. Ale víc, to je výhodná poloha pro to, aby se spojila s Jonem, protože to je úplně na jiném cípu Westerosu a je to hodně blízko právě k Jonovi. Což je jako logický, že nepojede přes Královou přístaviště, to by asi nebyl úplně dobrý nápad. Vlastně ne. No a ještě, co jsem to chtěl, je, že tam třeba moc neukázali vůbec to království těch Martelů, vlastně tam záběr jenom na tu manželku toho Oberyna to bylo? Já si myslím, že to byla manželka, ale zároveň jeho příbuzná, to bylo úplně manželka to bylo, jo. Tak na to je tam vlastně jeden záběr. O čemž nevíme, co si mám myslet. No, on je tady problém, že v seriálu vždycky ty Martelové byly méně důležité než v knížkách. V knížkách to byl strašně důležitý rod, ale tady vlastně nabrali nějakou sílu až v té šesté sérii. A já si myslím, že tady jako nějakou extra váhu mít asi nebudou. No. Jakoby těžko říct, protože mám si, že vlastně zabili Cersei, co se dceru, takže... No, co se týče vlastně, no ale Cersei má jiný věci. Vlastně na začátku trailer říká, že má nepřátel úplně všude, což je logický. No. Ale myslím si, že už ten trailer ukazuje to, že tahle ta celá série bude taková víc akční a bude víc zaměřená fakt jenom na Dany, Snow a Cersei. Vlastně na tu ty tři rody a ty ostatní půl hodiny do pozadí, nebo se s někým spojí. No já ještě abych to teďka řekl, když říkáš o tom spojenectví tady, tak jsem někde čet, že má hodně velkou roli tady se hrát Železná banka, nebo jak se to jmenuje, že se prej mají vrátit do hry docela velkým. Protože prý budou chtít splatit ty dluhy, co jim nasekali ty lidi. Takže si myslím, že ty tam zahrajou docela ještě v tom velkou roli. No, hlavně je problém v tom, že my víme, že mají strašný dluhy Lannistři, ale jaký dluhy mají třeba Starkové nebo i ostatní rody, to nikdo neví. No ale víš právě, že ty Lannistři mají největší osy. Takže... No to asi jo, no, tak jako bylo by logický, oni mají strašně moc prachu, mají strašně vojáků, ten Braavos je strašně bohatý město a prostě může tam fakt jako udělat dobrý bordel v tom Westerosu. No. Já si spíš myslím, že se spojí buď s Dany nebo s někým jiným a že se budou fakt snažit docílit toho, aby z těch Lannistrů vytřískali úplně všechno. No, já myslím, že je dost možný, že právě nějak podrazí nohy, prostě až se budou nejmíče, což je, že ve hře Trony klasika. A hlavně je tam skvělý ten herec, který právě hrál v Sherlockovi jeho bratra, tak ten tam je právě výborný jako ten představitel té banky, tak si myslím, že jako vzít tam takhle strašně dobrýho herce a vlastně ukázat ho v pár scénách v pátý a v šestý řadě mi přijde zbytečný a oni je vidět, že si ho právě šetřili do té sedmičky, si myslím. Hmm. To jsem to chtěl říct, že jsme vlastně nevěděli z té železné banky toho moc, no. Vůbec. Že tam bylo pár záběrů jenom takový. Já si myslím, že to bylo jenom představení, že využili toho, že Arya byla právě v tom Braavosu a spíš teď to ukážu, že to byla taková vedlejší linka, která se propojí s tím závěrem nějakým způsobem. A jinak nevím, jestli se má ještě někdo jakoby vrátit nějaký comeback takový nečekaný. Já si myslím, že tam zase bude Ohař, že? Ten se má vrátit, protože ten se ukázal, že je naživu, ale ten tam může se hrát taky cokoliv. Že? Jo, tam jsme vlastně viděli toho herce z American Gods, že jo, teďka. Jo. Ten tam byl tedy šéfí, protože to vlastně pak obězil, nemyslím. No, ten umřel, no, ale byl tam superový, no, kytaci. No. A to bylo stejně vtipný s tím Ohařem v té šestce, jak vlastně se ocitnul úplně někde v nějaký podivný sektě a prostě nábalem v cichu taky. Že? A to ještě abych řekl, tak to vlastně byla první série, kde to poprvé začínalo bez toho intra. Mm-hmm. Kde vlastně poprvé jste viděli rovnou nějaký záběr, opět jste si říkali, co to sakra je, v nějaký džungli tam prostě staví hajdy. A pak tam, no ale jako pak to bylo dobrý samozřejmě, ale jako takový překvapení docela. Takže tak no. Já si myslím, že jsme možná už jako všechny záběry asi probrali ty nejdůležitější, rozebrali jsme ty akční scény a já už asi nějak nemám, co bych asi řekl dál. Já jako přemýšlím nad tím, no taky mi nic nenapadá takovýho zásadního, co by tam bylo mimo jako... Myslím, že jsme rozebrali i takový ty málo viditelný scény, jako, takže... Jako byl tam zase záběr třeba nahoru v nějakém novém brnění, jsem si všiml, že dostal zase nějaký lepší. Ale to jsou fakt takový jako... To bylo kraťovčka. Vlastně, no to byl jediný záběr, to byl stejně nějaký Greyjoy, že tam byl na jednu sekundu trailer. Jo, jako akorát ještě, co bych teda k tomu řekl, že jo, k tomu, jak se osadil... Hora, no, tak to, takže asi tam udělám mnohem větší bordel, než který dělal teďka. Vzhledem k tomu, že teďka proti Cersei jsou všichni, že jo. No on je strašně silný, já si myslím, že prostě... Je, já myslím, že to bude brutální, že tam bude třeba nějaký záběr, kde bude fakt sám proti partii prostě vojáků a bude to hrozný masakr. Ale těžko říct, jako to jenom odhodujem, že jo. Jako když je to vlastně zombie, tak on ho nemůže nikdo zastavit a museli by ho totálně nějak rozčvrtit. Podle by museli třeba useknout hlavu a spálit, no, něco takového, ale... Což ten drak by mohl udělat docela jednoduše, jo. Ale já myslím, že tuto sérii tam vydrží ještě určitě.
Ale spíš by mě zajímalo z té série, to vypadá jako, že Cersei má nějaký plán, mluví tam docela sebejistě hned na začátku, ale ty si říkáš, jako s kým se může spojit, já si myslím, že jí nezbyl vlastně nikdo. No, s tou železnou bongou se asi nespojí, no. No a ty ostatní rody je nesnáší vlastně celkově skoro všichni. Starkové nabírají na síle, teď tam přijde Dany s drakama, proč by se někdo spojoval se Cersei, kterou všichni nesnáší a vlastně ta její armáda taky stojí za nic. Já fakt nevím, no. Myslím si, že bude, je očividně vidět, že je Weizbu, no. Jako, a ano. Jamie by byl blbec, kdyby se nespoval na konci s Tyrionem a prostě neobrátil tu stranu. No, vem si ještě třeba takový ten rod, jak tam má tu sépy nebo chobotnici v tom znaku. To jsou ale železní ostrovy právě toho. Jo, takhle. To mi nepovím. Nemyslel si nějaký dej třeba? Možná. Jak tam Lannistři právě oblehli ten hrad na konci. To nebyly železní ostrovy. A měli v tom znaku, ne, sorry, to byly ty. Ty to byly Taliové. Ty myslíš dvě věže. No, to jsou dvě věže. Rybu ne, tamhle. Jo. Rybu, myslím tam byla Starková od nich. No původně, tak to jsme mysleli, no tak je tam těch rodů od nich, že jo, tak se to splete. Ale ty jsem myslela právě, že mi přijde taky to jako blbý, že by se že jo, třeba spojili s ním Lannistři, že jo, když oni tam obléhali, tak to je taky blbost. No, hlavně jich je docela málo, oni jsou docela nevýznamní. Jo. Oni byli významní, co zničí v boji mezi Starkama a nima, protože to je přes tu řeku a oni se tam nemají jak jinak dostat. Takže jo. Je to docela důležité, aby někdo právě z těch dvou vlastnil ten most nebo prostě ten přechod přes tu řeku. Jo. Ale v celkovém jako důsledku to asi je docela zničí. Já nevím, co je tam ještě za ty rody významně, jako v knížkách je hodně, že jo, ale tady. No, zapomínáme na velkou zahradu nebo Tyrelové. Ale já si myslím, že ty se spojí jako taky s Dany, byly by blázni, kdyby ne, nebo právě s Bravosem. S kým jiným, s Lannistrama, když jo, no, je tam nechali. Teď se napsal, že vidí a hlavně ten nejbohatší rod na celém tom, v celém Westerosu a právě ta strana, se kterou se spojí, tak oni vyhrají úplně každopádně. Ale Dany má draky a má už i Snowa, teoreticky, takže podle mě jako, oni ani už nikoho jiného nepotřebují. Možná. No jasně, ale takže tak já beru Bailish jakože se Snowem, protože s ním zapomal. Jo, jasně.